Čau lidi, dneska si tam u nového videa a v dnešním videu budeme hrát Fortnite. Já jsem si to instaloval na mobil včera a mám level 17, trochu jsem se zlepšil, jsem trochu pro, jo. Tady to je můj pes, tady mám takového psa, skvělý. No, tady mám psa a začínáme. Let's go. Pokud slyšíte tady nějaký jako prostě řvání nebo tak slova, tak to je moje rodina, ona se tam baví, jo, tady máme prostě, přišla sestra, muzí kluk, takže to je good. Ale my se tady vrhneme na Fortnite teda a ok, jsme tady, tak hopla, boom, takhle si vezmeme sniperku plus nějaký náboje. Utíkáme a uděláme tohle, boom, takhle vezmeme stat pistol, tady náboje, jo, tady si vezmeme ještě jednu pistol, takhle, boom, tady máme tohle, můžeme si tady i klidně zastřílet, já nevím, proč jsem neviditelný, ale boom. No, my si dáme asi spawn tady, takhle, nebo tady, takhle, takže já už vyskočím zrovna. My máme tady. A já budu mířit teda do tohohle města. Já tady zapnu tohle, aby jsme tady mířili, tak bum, můžeme to spustit a můžeme létat. No já doufám, že tam najdeme čestku. Co je kýdo? Doufám, že tam najdeme čestku a jo, tady vypadá takhle dobrý spawn na tohle budovu. Bum, tak jo. Vezmeme si tohle, uděláme tohle. Vezmeme si trochu dřeva, aby jsme je mohli stavět. Tohle třeba zničíme tohle, tak. Zničím tohle i bum. Bum, tady máme šest. Jo, ale tohle já nepotřebuju tady. Takhle si vezmu všechno. A ten granát nepotřebuju, ten takhle zahodím. Tady si činu tohle, tady máme nic. Ok, tady si činu tenhle bag, tady máme jenom medkit, ok, to je good. Medkit potřebujeme. Co je? Ok, a máme food teda. Ale já bych to vyměnil tady něco, tak je tady nějaká čestka. Třeba, já nevím. Ale můžeme se podívat tady dolů pod nás. Hnedka, co je tady. Tady doufám, že tady bude nějaká čestka. Půjdeme se teda podívat a zkusíme pod sebou, co máme. Jo, zkusíme pod sebou. Co máme tady, je tady nějaká čestka. Dám se tady do koupelny, ne. Ale tady by mohla být. Není tady, dobrý. Myslím si, že tady nikdo je, totiž. No way. Já si vezmu fishing rod a vyměním si to místo tohle. Vezmu si tady náboje. A tady je ještě čestka. Jak to prohledá? Co to dělá? Počkej. Já to tady rozbiju. A co se stane, když to třeba hodím takhle tam? Nic. OK. Ale já bych možná tady místo, já nevím, třeba místo tady toho třeba bych vzal tu, nebo to může být i k něčemu užitečná. A tady si vezmeme brick. Trochu si tady vezmeme i trochu to. A musíme si dávat bacha, takže já si vezmu tady tohle a
Musíme teda jít. Ne, já teda já teďka musím najít třeba auto, abych teda mohl odjet, ale v tom asi nejde jezdit, co? No, to jsem mohl čekat. Jste někoho viděl? Jo. No pojď sem. Boom, je dead. Let's go. Nevím, proč přede mnou utíkal. Sice mu to ani nepomohlo, utíkání. A nemá tady něco jako lepší? Nemá, ok. Já tady vezmu by the way tady náboje. Co máš tady ty? Tak jo, tady máme tohle. Tady máme nějaký ovoce, tady máme co? No to by mohlo být jasný. Dead. Počkat. Já si to místo toho vezmu, nebo já potřebuji trochu to, tady si vezmu náboje a potřebuji hlavně tohle. Aj. No já si vezmu tohle a tohle tady. Kde je ta rare? Já nevím, takže půjdeme dál, tady máme tady máme nějaký Počkat. Tady mi něco nehraje. Tady není čistka. Dobrý. Jsme nábojem. Ale já tady nebudu plavat. Já půjdu tadyma. Takhle, ale já nevím, jestli tady byl člověk. Já tam vidím takhle to. Ale nevím, jestli tady je člověk. Nic, já udělám tohle, jumpnu, udělám tohle, boom. Jdeme. Já teda pokusím se teda ještě najít auto, jestli tady je někde. Ok, tady není. Tady určitě někde bude to auto. Nebo tady tohle je taková jakoby village. Pokud nevíte, co znamená village, tak village znamená jakoby auto, prostě ta vesnice. Ale ve vesnici vůbec není auto. Jsem teda jako neviděl, že zatím ve vesnici. Počkej, co? Můžeš hidenout? Ale ne, to bude strašně špatný. Tamhle něco vidím. Tak budeme doufat, že tady teda něco je. Já zatím nevím, co to je teda. Nebo neznám. A teda tady jakoby no tady není auto. Ale doufám, že tady mě nikdo nepřijede nebo zezadu. Aha! Tak to je easy. No. Ale to možná budou jenom stromy. No to byly jenom stromy, tak to je fakt skvělý, že já jsem myslel, že tam něco je a to byly stromy celou dobu. Jdeme drive a pojedeme. Tak pojedeme, co je tady? Buildy. Takže to je jasný. Nebo tady buildy takové jakoby nejsou. Takže tam možná bude něco. Aha. Tak pojď. Oh no.
je sniperka. Já nevím, mám si vzít sniperku. Oh my gosh. Takže já si vezmu sniperku, tady plus bullets. No, tak jo. Jo, tady máme. A já jsem tam ztratil to auto. On tam je, počkat. Zkusil trefit. A netrefil jsem. Škoda. A, on se vrací. O můj bože, on se zase vrací. Ten kluk. Fakt tady zkresluje jeho život. Bum! Netrefil. Sakryš. A zase se vrací. Zase se vrací. I tenhle týpek je fakt, já nevím co. A už se nevrací. Já budu radši utíkat. Nebo znáte to, může vždycky přijít třeba zezadu, nebo tak. Ne, přes zónu ne. Já tady nechci, když je tady zóna. Zóna je to nejhorší. No, tak to je fakt skvělý. Ne! Musím utíkat. Zase můj papoušek. To je můj papoušek zase. Tam nikdo není. OK. Co jsme jenom bullets. A tady je ten. Počkat. Tady jestli někdo bude, tak já nevím. A to je obrovský. Ale ne. To ne. Tam mě naposledy malem zabili. Nebo tam jsou takový ty NPCčka. A ty mě. Já jsem tam jenom přišel a hnedka mě začali zabíjet. Takže určitě ne. No, ale já bych tady teďka udělal třeba, já nevím. Tady uděláme tohle, tak. Hopla. Pojď. Search. A co tam je? OK. Jsou nějaké itemy, to je good. Nevím. Ale budeme určitě asi dál. Tady je letadlo, dá se to řídit? Počkej, dá se to řídit? Asi nedá. Ale to je rozbitý letadlo. Tady je zase nějaký fishing rod. Tady to je crashnutý letadlo. To je prostě crashnutý letadlo. A tady je i helikoptéra, ale. Hele, já pokud uvidím třeba letající helikoptéru, je to hnedka budu muset zastřelit, nebo to znamená, že tam je člověk. Nebo tady se neřídí auta sama, nebo tady neřídí NPCčka auta. Tady prostě jenom člověci můžou uřídit auta. A já teda budu plavat. Přes to teda tady. No tak, bum. A běháme. Bum. A běháme. Aha. Já slyším nějaký ty. Tak počkejte. Tady to mě nezajímá, já mám full. No, tak já jsem tam slyšel určitě nějaký ty, takže mě to i ukázalo. Někdo po mně se Aha. OK. Strašný. OK, medkit. Já mám medkit 3, takže
já nepotřebuju, takže já to tady nechám. Ale doufám, že potkáme, kolik nás je tady vůbec ještě? Nás je tady ještě 12 lidí, nebo buď 3 nebo 12 lidí nás je tady. A ne. Sakryš! Ale tak aspoň něco, ne? Aspoň něco. Completely jsme jenom 2 questy, což je docela good a tohle by mohlo být všechno. Tak jo. Děkuju vám za sledování, můžete dát like a odběr a uvidíme se u příštího videa. Tak čau.